Dobrý den. Teda to je překvapení. Paní Dittrichová, kdybychom jen tušili, že se dostavíte na jednání správní rady, vyhlásili bychom aspoň zákaz kouření, objednali něco dobrého. Chápu, že jsem pro vás něco jako zjevení, ale k návštěvě své firmy mám opravdu vážný důvod. Dostali se mi totiž do ruky ekonomické výsledky firmy za poslední půl rok. Jak víte, můj manžel, dej mu pán Bůh lehké spočinutí, rád říkal, že i ten nejlepší nápad, který v Čechách vznikne, projde vždy 6 body. Za prvé nadšení, za druhé vystřízlivění, za třetí zděšení, za čtvrté hledání viníků, za páté potrestání nevinných a za šesté vyznamenání nezúčastněných. V našem případě bod 4 až 6 škrtám. Momentálně se tedy nalézáme v bodě číslo 3. Zděšení. A přes bod číslo 2, vystřízlivění, je nutno navrátit vás i naše zaměstnance k bodu číslo 1. Tedy nadšení.